Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, prázdná hvězdička, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Tak, co budeme počítat? Budeme asi počítat, tady ta prázdná a plná kolečka, toto znázornění, a k tomuto znázornění napíšeme příklad. Tak se dáme i hned do prvního znázornění. Jsou zde dvě prázdná kolečka, napíši číslo dvě. A u toho, napíši A, můžu tomu říkat i plus, je nakreslené jedno plné kolečko dvě a jedna. A já potřebuju vědět, kolik je to dohromady. Rovná se. Jedna, dva, tři. Zapíši výsledek. Druhý příklad. Druhé znázornění. Jedno prázdné kolečko a u toho jedno plné kolečko. Rovná se jedna a jedna, rovná se dvě. Druhý sloupeček, jedno prázdné kolečko a dvě plná kolečka, rovná se tři. A poslední příklad. Dvě prázdná kolečka a jedno plné kolečko rovná se 3. Tak pomocí toho znázornění jsme schopni napsat příklad a vypočítat.